V našem studiu na O2 TV Sport teď vítám generálního manažera Libereckých bílých tigrů a dlouholetého šéfa organizace pana Ctibora Jecha. Pěkný večer. Pěkný večer. Musíme začít tím, co nás všechny trápí, když se podíváme tady kolem tisícovka diváků. Jak jste to v Liberci přijali, tohle opatření? No tak samozřejmě, tak jak se to říkal, trápí nás to. Vás to trápí, nás to trápí, nás to trápí už třetí rok. Dá se říct třetí sezonu, tu první nás to chytlo v playoffu, který jsme měli, na který jsme byli připraveni a vyhráli jsme si základní část a playoff se zrušilo. Takže už tenkrát nám to zasáhlo do úspěchu, případnímu úspěchu v sezóně. Druhá sezona, o tý nemá smysl se moc bavit, to jsme se protrápili všichni skrz celou sezonu, jak hokejově, ať jsme to zvládli na tom ledě nějakým způsobem, tak hlavně s partnery a finančně a s diváky, kdy jsme prostě tu sezonu sdílet společně a užívat si ji zdaleka nemohli, tak jak bychom chtěli. No ta letošní sezona se rozeběhla v nějakým optimismu, že by jsme to mohli všechno zvládnout a prakticky jsme pomaličku v tom samým a máme velikánské obavy, aby se to ještě nezhoršovalo. Samozřejmě bojujeme, aby to takhle nebylo, protože tohle je nám velmi líto. K tomu sportu to takhle nepatří, takovýhle prostředí, ale nedá se nic dělat, respektujeme ty věci tak, jak jsou a budeme bojovat za to, aby se to všechno řešilo ku prospěchu jak toho sportu, tak ty situace, která je. Jak konkrétně se proti tomu dá bojovat? Co pro to udělat? No tak samozřejmě jediná síla je ve všech klubech a nějakým způsobem se ozývat, nějakým způsobem to řešit, jak tu finanční stránku, tak tu stránku toho hlediště, protože zase v obráceně od toho loňského roku jsme se někam posunuli, jak v té vakcinaci, tak v těch věcech kolem. My jsme se plno věcí naučili, takže s tím dokážeme už nějakým způsobem zacházet. Plno lidí jsme naopak, jako nechci říct nutili, ale doporučovali očkování, jsme proto něco dělali, zařizovali jsme spoustu věcí, aby ty očkování mohly, co nejvíce jich se mohlo dostat a nakonec stejně jsme se dostali do toho stavu, že nás je tady taková troška, díváme se na hokej, který by měl být nějakou ozdobou, jo? Nebo vyvrcholením třeba toho dne, nebo toho týdne, nebo vůbec celé sezony. Takže bojujeme jak za to, aby se přehodnotil tento stav. Myslím tím společně celá extraliga, protože to vadí všem klubům, to nejsme jenom my samozřejmě. A bojujeme za to, aby, protože v tuto chvíli nás to zase postihne významným způsobem finančně. Máte třeba spočítáno, jak řádově? No tak víceméně začínáme kopírovat loňskou sezonu. To stačí se podívat do knih zpátky na loňskou sezonu a pernamentky po sezóně lidi byli optimistický, tak do toho znova šli i přesto, že jsme, nebo dělali jsme pro to hodně, aby se nám vrátili znova do těch pernamentek. No a jsme v tom znova. No, teď jsme prodali lístky na utkání a těsně předtím je museli přijít vrátit, protože jsme se nemohli pustit. Takže věřím tomu, že se nad tím společně všichni ty kompetenti zamyslí, protože myslím si, že toto není prostředí, ve kterým se ten vir nebo to všechno ostatní, co nás teď tíží, rozšiřuje a stěžuje tu situaci. To si myslím, že tak to není. Když najdu opravdu ten nejčernější scénář, je možné, že by třeba extraliga mohla být zastavena? Tak nedávno jsme o tom měli i mezi klubama jednání a nikdo to nechce. Nechceme to. Samozřejmě my to nechceme, ale uděláme všechno pro to, aby to tak nebylo. No, ale ten hokej je drahá záležitost a je potřeba ty prostředky na to mít, není možný hrát na dluh. No, to znamená, že zase budeme jednat jak s tou stranou, která nám ty restrikce nařizuje nebo prostě nám je předkládá, tak s těmi našimi partnery, s kterými ten hokej dáváme dohromady a s kterými ty podmínky pro ten hokej připravujeme. Na ledě tam je to v pořádku, tým, dá se říct, my nemáme jediný zdravotní problém, zatím to musím zaťukat, všechno, o všechno se staráme. Covidový myslím. K tomu se taky to ostatní, bohužel. Ale covidový, o to se staráme, lékaři proto dělají maximum, hráči sami taky, se svýma rodinama. Takže myslím si, že se proto dělá a už se plno věcí naučilo, tak věřím tomu, že liga se nezastaví. My o to zájem nemáme, ale máme zájem, aby se pohnuli věci směrem do toho hlediště. Když se dostaneme, nahrál jste mi k té sportovní stránce. Musím začít aktualitou. Petr Kváče, objevila se spekulace na ruských webech, že je tam zájem a v tamabilistiu Jekaterinburg. Co k tomu řeknete? No, nemůžu k tomu říct nic jiného, než že je to pravda. Ten zájem prostě byl, dostali jsme i písemnou nabídku, ta nabídka byla zajímavá,
pro Petra i pro nás samozřejmě, ale ty situace, ve kterých my jsme, tak si to prakticky jsme si to nemohli dovolit. Nakonec jsme zvážili plno věcí, hledali jsme určitou náhradu, ne určitou, ale kvalitní náhradu, aby jsme, protože Petr je pro nás stěžejní hráč. To se nám nepodařilo, tak jsme tu nabídku akceptovat nemohli. Takže teď už je to spláchnuté, už se to určitě neodehraje. Vám vypadlo úško. Už se to určitě neodehraje, už je to mrtvý projekt. Ano, je to pro tuto chvíli je to vyřešená věc. Jestli se ještě někdo v sezóně objeví, nevím, ale my v tuto chvíli jsme to uzavřeli druhou stranou a soustředili jsme se jenom na to, co máme před sebou tady u nás v extralize. Když půjdeme do té sezóny, která probíhá, pohled na tabulku není některak hezký, na druhou stranu 5-6 bodů na 6. místo. Je čas na paniku, nebo není, nebo to berete zširoka, že je ještě dost času? No tak samozřejmě spokojení nejsme, to v žádném případě. A do paniky se nechcem pouštět, to v žádném případě, to zase nejsme tak neskušený, ale určitý čas se posunul, jsme pomalu v polovině sezony. Takže to, co jsme prohospodařili, to, co jsme tak máme už jenom druhou část a navíc s těma podmínkama, které se zásadně změnily, to se snažit dohánět. Dostali jsme se do potíží už tím, že se nám nepodařilo nahradit ty hráče, kteří nám odešli mimo polonské úspěšné sezóně. A pak se nám začaly postupně odcházet ze sestavy díky zdravotní indispozici velmi důležitý a klíčoví hráči. A poměrně dost, ve velkým počtu, s tím už hrajeme delší dobu a ty, kteří k nám přišli, nebo ty, jsme si sem přivedli, že nám během třeba roku nebo dalšího roku se nám tady vypracují na lídry a potáhnou, tak to se nám moc nezdařilo, těm se zatím nedaří. Výjimečně nepodařilo, protože jinak jste v tom mistři. Ano, nepodařilo, i naši kluci, kteří nám stáhli v minulých sezónách, od počátku měli určité problémy i výkonnostní. Takže je moře práce v šatně, nejsme spokojení, hráči samotní nejsou spokojení, trenér určitě také ne, takže máme moře práce před sebou. A už máme jenom polovinu sezony, jsme si toho moc dobře vědomi, takže tu spokojenost potřebujeme přetavit, tu nespokojenost teda potřebujeme přetavit v to, abychom začali nahrazovat určité věci, které se nám nedaří něčím jiným. To je bojovností, to je nasazením a těmato věcma. A věřím tomu, že konec sezony ještě může být velmi zajímavý, až se nám hrátí hráči a přijde ten čas. Ještě jenom jedna velmi rychlá otázka na závěr. Tlačí nás čas. Radek Duda v Benátkách. Objeví se v Liberci? Tohle je druhá věc. My tady ještě honíme dvě mouchy, protože máme Benátky, moc nám na nich záleží a my jim tam díky těm zdravotní indispozici bereme hráče. Ty nám dneska hrají všichni tady. Tady nám hraje každý zápas co zápas 5-6 hráčů z Benátek. Na to navazuju tím, že nakonec i ten, protože řešíme i juniorskou ligu, aby jsme si ji udrželi, takže ty juniory taky nemůžeme v plný míře posílat nahoru do Benátek. Takže nakonec došlo i na Radka, ten do toho měl chuť, ten je neustále v pohybu, tak jsme Radka zapojili, on do toho měl chuť do Benátek, aby jim tam pomohl, on s nima pracuje dennodenně jako skill coach, takže ví, o co přesně běží, tak věříme, že bude i on v těch Benátkách takový ten impuls, který tomu pomůže. Děkuju za návštěvu, ať se daří. Děkuji moc a mějte se hezky.